udělat jedno video s anketama, kde vy budete rozhodovat můj den. Právě jsem se probudila a mám hrozný hlad. První anketa bude, co budu mít k snídani, vločky nebo vajíčko. A vítězem první ankety jsou vločky a ty si právě chtěla, takže to je super. Jste si vybrali moji snídaní, vločky a kakao. Já každou sobotu neděli jím vločky, protože mám víc času na to, ale piju čaj, ale chutná mi i to kakao. V sobotu ráno po snídani vždycky si dělám moje domácí úkoly, aby jsem to neměla v neděli. Takže teď dám anketu, jestli si mám udělat domácí úkoly, nebo jestli se mám podívat na YouTube. Jako já to mám radši se podívat na ten YouTube, ale nechci dělat domácí úkoly zítra. Jdeme se podívat, pro co jste hlasovali. Jo, je to YouTube, takže můžu se koukat na YouTube a nemusím se dělat domácí úkoly. Dneska mám gymnastiku a opět se nemůžu rozhodnout, který outfit si dám na sebe. Tady ten s tím leotardem, s těma černýma šponovkama a tady to tričko, který říká Just Do It a barevné šponovky k tomu. A vyhrál outfit číslo 2. Před gymnastikou chodím buď na trampolínu anebo běhat a dneska půjdu na trampolínu. Sofinka je teď na gymnastice a my jdeme koupit jí něco k snědku a vy mi přitom pomůžete. Tak jsem vyzvedla Sofii z gymnastiky a nemá tušení, co jste jí vybrali, že si má dát ke svačině. Co ty si myslíš? Toast s lososem. Sofie si myslí, že jste si vybrali toast s lososem a ty si ani neví, a ty vlastně ani nevíš, co měli za možnosti, viď? Tak, jí to dám ukázat. Jdu se podívat. To není ani toast. Ale je to TLTA, takže tortilla. Tortilla, jo. Je to tortilla a mě to strašně moc chutná, protože tam je avokádo vevnitř. Vrátili jsme se z gymnastiky, vykoupala jsem se a teď já jsem se musela rozhodnout mezi tím, jestli si nechám moje vlasy rovný a udělala bych si je ještě rovnější, a nebo jestli bych si udělala vlny. Vlastně maminka by mě to udělala, protože kdyby jsem to udělala rovný, tak by to bylo lehčí, ale zase vlny mě sluší víc. A vyhrála anketa s vlnama. Tady mám 2 outfity a protože dneska je sobota, jsem si chtěla vzít sukni a mně se líbí oba, takže proto jsem dala anketu na to. Já si myslím, že tady to je víc girly a já bych si to dala s růžovýma Vans a tady to je víc cool a já bych si to dala s axama černýma a protože obě jsou můj styl, jako co si mám vzít. Jste si vybrali tady ten outfit s tím černým tričkem, tady s těma bílýma čárama, tady jak je to trochu červený, s tou takovou fialovou červenou sukní. Bordovou sukní. A taky jste si vybrali, aby mě maminka udělala vlny. A kolik nám to trvá? 15 minut. Jo. Takže není to zakšelený zase. Vlasy jsou hotový a jdeme nakupovat. Potřebuju 2 outfity, jeden na Štědrý večer a jeden na Nový rok. Už jsme v obchodě a tady ty jsou šaty, které bych si vzala na Vánoce. Mně se strašně moc líbí a já jsem je dala do ankety. Tady ty šaty jsou béžový a tady mají takový zipper, který je dělají strašně cool. A je tady takový leopard print. To vypadají ze zadu. To jsou druhý šaty, mě se strašně moc líbí. Jsou tady černý a vevnitř takový růžový materiál. A jsou tady velvet hvězdičky, sametový. A takhle vypadají ty rukávy. Tady to je první outfit na druhou anketu, co si mám vzít jako na nový rok. Mě strašně moc líbí, protože je cool. Tady ta sukínka, ona má takový srdíčka, jako černý. A k tomu mám ty stejné boty. A tady to tričko, který říká Superstar, tady je taková hvězdička. A já bych to vzala i k džínám třeba, a tady to bych unosila hodně. Tady je druhý outfit na nový rok. Tady jsou takové šaty, které jsou tmavě modrý. A jsou tady strašně moc květin všude. A tady je trochu frufru a jsou tady takový kamínky. A ty rukávy jsou průsvitné. Skončili jsme s nákupem a mám hrozný hlad. A jdeme se najít. Už jsme v jedné restauraci a já jsem si vybrala mezi salátem nebo mezi souvlaky. Je tady strašně chutná ten salát, tak doufám, že si vyberete ten salát. Já si myslím, že vy mě máte strašně rádi, protože jste si vybrali to souvlaky, jako ne salát. Mám radši saláty, ale jako dítě a saláty. Děti mají radši tady to. A taky jste si třeba vybrali, že se mám koukat na YouTube a ne, že se mám dělat domácí úkoly. Já vás taky mám strašně ráda. Doufám, že se vám líbilo tady to video. Nezapomeňte mi zanechat like a taky mi dát odběr. A napište mi dole v komentářích, jaký outfit si myslíte, že jsem vypadala nejlépe. Tak čau, do příštího videa.